Jedním z nejzvláštnějších obrazů kříže je tato Rembrandtova malba z roku 1633. Ježíš je zvedán k obloze. Vidíme lopatu zaroženou do země. Je tady řada diváků a několik lidí, včetně vojáka, vstyčuje kříž. Všimněte si ale, kdo je uprostřed obrazu. Je to muž s oběma rukama kolem kříže. Silák. Ten, který nese největší zodpovědnost za Ježíšovo ukřižování. Rembrandt namaloval světlo dopadající přímo na něj, aby se nikdo z nás nemohl splést. Kdo to je? Je to Rembrandt. Z 90 Rembrandtových autoportrétů je tento, věřím, ten nejvýznamnější. Na hlavě má modrý baret umělce, na čele vrásky, rty má sešpuleny. Na tváři má zaujatý výraz, jako by se ho celá ta věc velice osobně týkala. Proč? Evangelium totiž prosáklo hluboko do jeho srdce. Rembrandt si byl vědom, že to jeho hříchy ukřižovali Krista. Cítil se osobně zodpovědný. Byl bych rád, abyste si všimli ještě jedné věci. Podívejte se na toho muže, který výjev v pozadí sleduje. To je Rembrandt. A dívá se přímo na nás. Možná se ptá, zda se na obraze taky vidíme. Vidíte se jako hříšníci? Uvědomujete si taky, že jste za smrt Ježíše zodpovědní? A co je nejdůležitější? Víte, že Ježíš na sebe vzal vaše hříchy a dal vám nový život? To je hlavní poselství Rembrandtova obrazu Zvedání kříže.